Piče. Mikrofon. Vážení spoluobčané, dovolte mi vám promluvit jako prezident naší hackerské republiky. A poslávám šťastné svátky. Není to Jo, co je? Haha, jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok, co? Zase si udělá vánoční speciál pozdě, Už zas? dokonce tentokrát ještě kurňa víc než minule to bylo aspoň do Silvestra, tentokrát už je to, já nevím ani do 10. nevím ani kdy to vydáme. Tak dál Ty nic. seš taková lopata! Lidi, vítám vás tady v novém roce, já vím, zase pozdě vánoční projev jako minulý rok. Tentokrát jsem to nestihl ani na Silvestra. Pardon, měl jsem 12 v práci, takže máte to. Co bych vám tady jako řekl k novému roku. Doufám, že se máte činit nádherně, že se budete mít nádherně v tomto roce. Ať už jste studenti, brigádníci, zaměstnanci, cokoliv prostě. Takže se vám bude dařit v tom životě. A jestli jako něco o mně, nějaký blogísek bychom mohli udělat zase, já nevím, nějaký kecací videjko. Tento rok toho bylo celkem dost, jak jste si všimli. Bylo to takový, že prostě jsem řešil hodně svoje nějaký problémy, takže jsem na YouTube až tak čas neměl. Teďka o Vánocích toho bylo strašně moc, co jako jsem protestoval a podobně. Bude to určitě ve vlogíscích. Plánuju právě na tenhle kanál, tady to vychází myslím na druhý oficiál, tak plánuju mega vlog za celý rok, mám nějaký videjka v telefonu nahraný, takže to plánuju asi od listopadu, ale ještě jsem tomu jako nedostal, no, nejde nic. Doufám, že tenhle rok bude stejně úžasný jako ten minulej. Už jste viděli nejspíš, pokud ne, tak máte to v popisku, videjko celý zhrnutí roku 2025. Byl to úplně úžasný rok, jako jak jsem to video dělal, jsem se mě rozbrečel toho, ty vogo, to je... Byla to síla. Byla to síla. A doufám, že na tomto kanále se budeme potkávat častěji, protože... Tak trošku jsem mu možná nechal umřít na pár týdnů, možná měsíců už. Takže tak. Oni štěstí lidi, buďte silní. A doufám, že se vám splní všechno, co v tomhle roce budete chtít. Protože... Co jinak jako budete dělat. Víte co, je rok 2016, takže... To mi připomíná, že vlastně ten velký reset meme reset, sorry. Takže nejspíš se to taky budu trochu účastnit a prostě budeme dávat ty starý memečka spíš toho 2016 roku. Než nějaký ty 6-7 skibity let. Zkusím to umírnit, možná prostě něco bude třeba, uvidíme. A nechci být taky jako součástí toho projektu. Taky zrovna na druhý studiu plánuju taky dost věcí, taky se mi to podívat. A na druhý nějaký ty čtvrtíky ještě taky plánuju. Hlavně reuploady, nějaký starší a tak podobně. Taky chci poděkovat všem mým kamarádům, co tento rok byli se mnou v tomhle tom všem. Se skvělí. Jsme měli několik setkání, prostě poprvé jsme se potkali všichni jako. Což bylo úžasný, Fina Jardo, vole, my jsme se potkali a potom ještě s tebou, vole, ty pí. Samozřejmě jako nějaký ty horší věci k tomu patří. Ale i na těch horších věcí se dá najít něco pozitivního. A bylo to super. Bylo to fakt super. Tak vám pište do komentářů, co chcete za nějaký videa a uvidím se zase příště. Já se tady s vámi rozloučím, dneska čím ty vole, počkat. Píp. Já prostě mimo. Já se s vámi tady loučím tímhle s tím lilkem. Tak. Mějte se a zatím čus.